Takže dobrý večer, tu brečel, dámy a pánové, je tady zase FIFA Cloud. Včera piky nedali, dneska bomby padaly. Mám to napsaný na náhledovce, ale je důležitý zmínit jednu věc. V tento moment, co tady sedím a nahrávám tohle video a teprve se chystám jít na piky, tak jak jste si všimli, už jste asi zjistili, že už vlastně teďka vím, co mám v náhledovce. Ano, je to tak. Může to být takový malý clickbait, ale já doufám, že nebude. Já jsem vlastně dneska náhledovku vytvořil dřív, než jsem vůbec šel otevřít ty piky. To znamená, já doufám, že mi ten náhled přinese štěstíčko a fakt tady ty bomby budou. Opět samozřejmě zopakuju to stejné, co včera. Nejradši bych chtěl Jarzíňa nebo Ference. Budeme hrát víkendovku se samýma ikonama a potřebuji tam prostě raketáka do útoku. Jarzy, Ference, tyhle dva potřebujeme, všechno ostatní nám ukradený, protože všechno ostatní, co padne, tak jde zpátky do výměna do piku. Každopádně, včera ty piky byly opravdu hrozný. Proč dělám furt tohle s tou rukou, kámo? To dělá ten knírval. Vidíte to? To je kámo, už ze mě je trošku Němec, vole. Takže, včera nám piky nedali, to všichni samozřejmě víte, udělal jsem jich 100 a nebyli dobrý. Fakt nebyli dobrý. Já jsem ještě po tom, co jsem včera otevřel těch 100 piků, udělal jen tak pro srandu tady asi 20 piků, protože jsem měl blbou náladu, že mi nic nepadlo. A z těch 20 piků mi tam padlo asi 4,89 plus, takže vlastně se mi to tak nějak aspoň trochu vrátilo. Každopádně, dneska kolik máme piků je otázka. Nevím. Já jsem začal grandit piky dělám. Naraz se podívám, svítí mi tam 50. A dál už to nepočítá, takže já nemám zdání, kolik jich mám, ale rozhodně jich mám víc než 70, si myslím. Vůbec bych se nedivil, kdyby jich bylo 100. Ale kdybych si měl tipnout, tak bych řekl něco mezi 70 a 100. OK. Je tam jeden velký rozdíl. Včera byly piky 1 ze 3 81. Dneska máme 1 ze 3 80. Ty piky jsou levnější, stojí 6 hráčů místo 8. A mělo by to tam technicky padat míň. Tím, že nám to včera nepadalo vůbec skoro, tak to snad horší být nemůže. Pojďme se na to podívat a jdeme na to, pánové. Jdeme na 100 piků. 100, no, pravděpodobně. Jdeme na to, jinak. Tyhle piky si určitě užijte. Existuje velká šance, že to jsou jedny z posledních piků na delší dobu, který vám semka dám. Já s pikama... Kámo, začátek dobrý, ne? Máme 2 piky hnedka 89, už teďka je to lepší jak včera, myslím. Dost dobrý. Tak. Chtěl jsem říct jednu věc. Užijte si tyhle piky. Asi semka nějakou delší dobu piky nedám. Možná, nevím. Já je teda dělat budu dál, já s nima nepřestávám. Ale myslím si, že už nikoho nebaví se na to koukat tolik. Takže si je budu dělat tak pro sebe. Ale ten hlavní důvod je ten, že bych tady tomu mýmu YouTube kanálu chtěl dát konečně nějaký, dejme tomu, koncept a nějaký smysl. A aktuálně bych se chtěl vyloženě zaměřit na jednu věc. Takhle, na dvě věci. Budou dvě rozdílné věci. A dobrý večer, kámo, 2,89 už, takže tyhle piky nemůžou být. Ony ty bomby fakt budou padat, jako. Borci, včera jsem nechytil, myslím snad ze 100 piků žádnou 89 nebo jednu. Máme otevřených 8 piků a máme už 2,89, tohle nemůže být špatný. Už chybí ke štěstí jenom ten Jarzinho, že jo? Co jsem chtěl říct? Zaměřím se na dvě věci. Samozřejmě budeme pokračovat se streamama, budu za váma chodit kecat, budeme se snažit víc trošku ten chat řešit, víc vám odpovídat. Myslím si, že poslední dobou jsem to už to dělám několik týdnů. Můžete mi samozřejmě dobrý večer, kdo tu brečel, kámo, Lineker, vole. Hele, čistě teoreticky, já jako těžko říct, jak bude hrát, protože Lineker, když se řekne Gary Lineker, tak je to trash ve FIFA. Ale tahle karta s rychlostí 92, střelou 91 a driblingem 90 vlastně nemusí být úplně špatná. Takže já si ho nechám a vyzkouším, do výměny ho dávat nebudu. My, jak jsme si řekli, budeme příští víkendovku, vlastně celý tenhle týden, budeme hrát s ikonama, takže každá dobrá ikona se hodí a já myslím, že tyhle piky budou prostě skvělý, jako. Pánové, my už máme 3 karty nad rating 89 a vracíme se k tomu tématu, o kterým jsem mluvil. Tak. Streamy samozřejmě pokračujou. Chtěl bych do budoucna i těm streamům dát nějakou hlavu a patu a nedělat to tak moc random a anarchisticky. Pro představu, co ti myslím, dejme tomu, že si dáme stream dvakrát týdně,
jeden z těch streamů třeba, viděl bych to tak na pondělí, by byl spíš takový pokec, pokecali bychom v zápasech, co se hráli o víkendu, pokecali bychom prostě o čemkoliv a já bych se zaměřil, nehrál bych prostě, neotvíral tolik peky a zaměřil se spíš na chat, čistě prostě pokec s kámošema. A pak bych chtěl asi druhý stream pravidelný, ve čtvrtek pravděpodobně, kde bychom zahráli nějaký zápasy, otevřeli nějaký peky, byl by to taková příprava na víkendovku. A asi bychom dali tři streamy týdně, si myslím, ten třetí by byl v neděli, kde bychom prostě čistě dohráli víkendovku a otevřeli odměny. Takže tak nějak já to vidím do budoucna. To jsou streamy. A teď, co se týče videí na YouTube. Já to mám pořád takový taky hrozně random, hrozně jako občas nějaký piky, občas nějaký záznam z něčeho. Od teď, už to promýšlím delší dobu, jsem naprosto rozhodnutý. Od teď do odvolání, samozřejmě se to může v budoucnosti změnit, bych se chtěl, není to úplně z mý hlavy to, co teďka řeknu, ale vnímám si poslední měsíce vašich reakcí a to, co mě píšete, jinak mě chodí hodně zpráv i na Instagramu, i na YouTube mě píšete do komentářů, jsem za to rád. A víceméně z toho feedbacku, který mám od vás, kámo, to padá jako. Já to říkám pořád, borci, tohle jsou technicky ty horší piky, jeden ze 380 a padá to prostě mnohem víc než ty 81+. Super. Takže chtěl bych se tady čistě ve videích zaměřit na takový různý výukový videa, to znamená probírat, ať už to, už tady jsme měli video s bráněním, s útočením, byl to takový hodně basic video, takový spíš jenom nějaký rady pro hráče, který jsou prostě v nižších divizích a podobně. Chtěl bych se teďka zaměřit na nějaký, trošku to upgradeovat, to znamená zase buď útok nebo obrana, můžeme probrat standardky, můžeme probrat rohy, ta FIFA se samozřejmě změnila poslední dobou trošku, takže je potřeba tu hru měnit během roku několikrát, projdeme si určitě, jak fungují taktiky, jak fungují instrukce, projdeme si prostě spoustu věcí. Rád bych udělal i nějaký video, prostě zaměřil se na to, jak třeba i v tom Squad Battles udělat, jak to udělat, abyste prostě nahráli nějaký pořádný odměny. A tak dále, a tak dále. Ono těch variant je samozřejmě skill moves a tak. Opět, ty videa nedělám proto, že bych byl jako mega dobrý a chtěl vám něco předávat. To určitě ne. Je to právě naopak, chtěl bych sám sebe zlepšit, už jsem to tady několikrát říkal. To znamená, to nebudou věci z mý hlavy, já jednoduše si zaplatím nějaký prostě dobrý stránky, kde jsou nějací kouči, zkusím pozbírat nějaký informace od nich, pak vám je prostě samozřejmě předám, že jo. Takže dělám to proto, abych se zlepšil sám a když už ty informace budu mít, tak vám je předám. Z toho vyplývají dvě věci. A tyhle videa je mnohem těžší natočit videa tohohle stylu, než tady prostě nahrát 50 piků, že jo. Zabere to mnohem víc času a chci to dělat prostě dobře, to znamená, ty videa nebudou vycházet tak často, nebude tady tak moc videí teďka, protože co si budem povídat, typicky je super tady mít nějaký video, snažím se každý den, každý druhý den, aspoň 3x, 4x do týdne semka něco dát a ono potom člověk, potom se z toho stane to, když se tady snažíte přidávat jako co nejvíc videí pravidelně a nemáte na to úplně ten čas, protože já chodím do práce a tady nemůžu prostě celý den sedět u počítače a něco točit, tak ty videa prostě potom nemají žádnou vlastně hodnotu, je to jenom o tom, že tady přibývají nějaký videa, ale už je to potom nuda, že jo. Tak to znamená, chci tím říct to, že semka teď ty videa budu dávat míň, bude semka přibývat míň videí, ale budu se snažit, aby prostě ty videa vás bavily, aby stály za to. Hauk, domluvil jsem, vy mě napište, co si o tom myslíte do komentáře. Případně mě napište, i co se myslíte o tomhle nápadu, i co si myslíte o těch pravidelných streamech, kdybychom si řekli každý pondělí pokec, každý čtvrtek prostě příprava na víkendovku, neděle víkendovka, že bychom tomu dali nějaký pravidelnost nějakou. Tak já doufám, že tam ještě mám nějaký piky, ne? Měl bych tam ještě mít, kámo. Podíváme se kolik. Teď jsme jich otevřeli pade, že jo? To je 60, 70, 80, 90. Kámo, já mám 100 piků? Skoro, necelých, těsně pod 100 piků. Musím říct, že ta první půlka, začalo to velmi dobře. Ke konci tam byl takový úsek, kdy to tolik nepadalo popravdě. Ale zatím si myslím, že jsem velmi spokojený s těma pikama.
Měl jsem tam kolik? 3 karty nad 89, 1,92 dokonce, takže to vůbec není špatný, ale my ty piky děláme primárně prostě kvůli Jerzyňovi a Ferencovi, že jo? To znamená, pokud ani tady se mi nepodaří, já budu dělat další piky, už vám jenom nebudu dávat semka. Abych se ještě vrátil k tomu, co jsem říkal, napište mi, co si myslíte, jak o těch pravidelných streamech, tak o koncepci těch videí. Ti z vás, kteří mají radost z toho, že bych semka přidal nějaký rady, typy, triky, tak mě určitě můžete napsat do komentáře, co konkrétně by vás zajímalo nejvíc, co byste chtěli slyšet jako první. Pokud už tam před váma, přečtěte si komentáře před váma, pokud už tam někdo napsal něco, co se vám líbí jako téma, tak tam dejte like, já si ty lajky projdu. A pokud tam bude vyloženě nějaký téma, na který bude nejvíc reakcí, tak ho zvolím a udělám. OK, já už nějaký nápady v hlavě mám, ale samozřejmě dělám to primárně pro vás, takže vy sami mě dejte vědět, co nejvíc by vás zajímalo. OK, tak pojďme chytit nějakou ikonku okamžitě. Jsem hrozně vlastně zvědavý na toho Linekra, protože on podle mě nebude úplně špatný, ale zase je to takový ten typ hráče, který mě podle mě nebude sedět, no. Já potřebuju ty malý rychlý spíš, no, což je právě Ferenc, no, tak pojď Ferenc, kámo. Jo, a ještě jedna věc by mě zajímala. A to, co teďka řeknu, dobře poslouchejte, je to pro mě hrozně důležitý. Já jsem poslední dobou projížděl nějaký staty, analýzy a podobně. A mě by vlastně hrozně zajímala jedna věc, protože poslední dobou se na streamu občas objeví nějaké dámy, tak mě by zajímalo, jestli na tohle video kouká nějaká slečna, dáma či žena. Pokud ano, tak mě napište do komentáře, mě to hrozně zajímá, protože si dělám nějaký statistiky. Kdyby tady náhodou třeba začalo se bývat hodně holek, tak bychom mohli změnit koncept a můžeme se líčit. Já tady mám kruh líčící, mohl bych třeba si upravovat kníra tady na video. Takže opravdu, pokud se tady dívá nějaké něžné pohlaví, napište mi určitě do komentáře. Hrozně mě to zajímá. Tak, a my to jdeme otvírat. Jinak tohle je samozřejmě taky poslední video, v kterém mě vidíte s knírem. Myslím si, že jeden den do roka to stačí. A to dělám většinou tak jednou za dva měsíce, že si nechám kníra. Kdyby vás to zajímalo, proč dobrovolně vypadám jak uchyl, tak já vždycky, když se holím jednou jakože víc, tak jednou za měsíc to dělám, tak si nechám na jeden den kníra. Obleču se jak úplný uchylák a chodím po venku a jenom koukám na lidi a říkám si, co si o mě asi myslí, chápeš. Takže pohodička, no. Ten den byl právě dnes, chodil jsem takhle na bruslích. Měl jsem kabelku, vole. Ne, to samozřejmě kecám, vole, ale je to naposledy, co mi zase na delší dobu vidíte s knírem, takže vole, hned to oholím tady po streamu. Ale pokud by tady byl někdo, komu se ten knír líbí, tak mě to napište a třeba si ho nechám. Jenom teda někde jinde asi, no. Už ne nad pusou, ty vole. Tak pojď, ale. Kamo, já chci něco chytit, ne? Ty vole, já dělám kam. Víte, co je největší peklo? Já tady každý den dělám stopiku. Každý den. Nic, ty vole. Pak přijdu na stream za váma a přijde tam 8 lidí a čau, klaune, mě padl, vole, mě padl Puškáš. Zdar, klaune, mě padl Jarzinho. Zdar, klaune, mě padl Puškáš i Jarzinho. Říkám, ty vole, kámo, borci, vole, vyděláte tady, ty vole, dva piky každý den, ty vole. Já jich udělám, ty vole, 150 a hovno. Samozřejmě mě to nevadí, protože já mám radost, že vy máte radost. Já jsem nejšťastnější, když jsou šťastní mý followers a friends, takže je to naprosto v pořádku. Ale myslím si, že my se pomalu, ale jistě blížíme ke konci. Hele, ty piky, vzhledem k tomu, ono i kdyby byly stejný jako včera, určitě to padalo víc jak včera. Byl teda lepší začátek než ten konec, ale určitě to padalo líp jak včera. Vtipný na tom je, že včera ty piky prostě měly být lepší, protože to bylo 81+, že jo? Dneska máme 80+. Ještě bych chtěl hrozně Ronaldinho, ty vole. Jako pro mě asi nedává smysl dělat Dinho, protože mám na stejné pozici to ty Ribéryho, jo, ale prostě mám rád Ronaldinho. Nedá se nic dělat, budu ho muset udělat, ty vole. Ty vole, aspoň ještě jeden walkout, pojď, kámo. Pojď, ale je to dobrý, že mít stopiku, to je takový, že prostě i když vám to nepadá, tak jich máte furt hodně. Já už nebudu dělat méně jak 100 asi prostě, to je taký na hovno, když jich máte 20. Z těch 20 jich otevřete 12 a nemáte tam ani hovno, tak si říkáte, kámo, to už se nemůže zachránit. Tady je to takový, že furt jako si říkáte, furt jich je tam ještě dost, teď už teda ne. Hele, pojďme to zachránit, aspoň dva walkouty ještě, kámo. Dvě 88 aspoň.
8,7, OK, takže ta druhá musí být 89, když to zprůměruju, tak pojď. 8,9, kámo, denně 8,9, Van Dijka, jsme spokojení všichni, vole. Vámos, vámos. Le Quadrado, Hansko, kámo. No. Jak bysme tyto piky zhodnotili? Hele, nemůžu říct, že to byl mega win. Určitě nepadaly bomby. Ale nemůžu říct, že to bylo špatný vyloženě. Já bych řekl takovej mid, jako. Takový ani L, ani V, jako prostě něco mezi. Takový to jako, že to udělám a poskládám z toho další 100 piků a nic se neděje, že jo. Nějakým způsobem mě to možná vrátilo, to, co jsem do toho dal. Samozřejmě pouze v případě, pokud budu mít štěstí z těch výměn, že jo, protože ke konci to fakt moc nepadalo. Ale bylo to zábavný a už se těším, až si udělám další piky, ale ty už budou jenom pro mě, a ty si podívám sám. Hele, ať vám to padá, mějte se krásně. Dneska je úterý, je to tak pondělí, takže my se uvidíme možná zítra na krátkej pokec před Ligou mistrů, asi jo. Asi zítra před Ligou mistrů se uvidíme na krátkej pokec. Mějte se krásně a čágo. A nezapomeňte napsat do těch komentářů.